Ahoj, děti, pokračujeme na straně 1, nadepsané A1, a jsme u třetího cvičení. To otvírám, a co budu asi po vás nyní chtít? Ano, správně, abyste si přečetli zadání. No, tak ho přečtěte. Chvíli počkám. Výborně, tak. Teď společně ještě porovnej pomocí matematických symbolů. Menší, větší, rovná se. Tak co máme porovnávat? U čeho máme zjišťovat, jestli je to menší, větší, nebo se to rovná? Tady u těch dvojic čísel, které se nám tady fantasticky zvětšují, aby jsme to lépe viděli. Takže nejdříve máme porovnávat šestku s pětkou. K tomu použijí pásky od dopočítadla. Šestkový pásek, potom to přiložím pětkový, tak aby byly tady na začátku zarovnané a jasně vidím, že 6 je větší než 5. Tak se vrátím do učebnice a zmáčknu tady na větší. Výborně. Přepnu na další příklad a mám porovnat 7 a 10. Tak ještě jednou na dopočítadle. Tak tohle už nepotřebuju. Tak 7, 10. A vidím, že sedmička je kratší. Takže kratší znamená menší. 7 je menší než 10. 3, 3. No, tak to už jasně vidíte, že tady je ještě ten třetí případ, kdy jsou čísla úplně shodná. Čili rovná se 3, rovná se 3. No a poslední porovnání v prvním sloupečku 9, 8, tak bez pásku na dopočítadle. Ano, 9 je větší jak 8. Další čtyři sloupečky vyřešte samostatně, přerušte si video, no a potom si porovnáme řešení. Tak držím vám palce, ať vám to jde. Výborně, tak jdeme kontrolovat. 3, doplňte, je menší než 7. Další. Osm je větší než pět. Tři je větší jak jedna. Pět je menší než deset. Druhý sloupeček. Devět rovná se devíti. Šest je větší jak nula. Pět. Je menší jak osm, čtyři, je menší jak sedm. Že spěchám? Dobře, tak teďka budu jenom ukazovat. Menší než? Výborně, jdeme dál a říkejte. Tak, než jedna, další. A podle toho, co slyším, tak doplňuji. Tak. Jde vám to, výborně. A posledním, nebo vlastně předposlední příklad. 9 je větší jak 5, a 6 je menší jak sedm. Tak, to jsme to udělali všechno. Neudělali jsme někde chybu? Jste mě to diktovali? Ne, všude svítíme zeleně, vezvadný. Tak, a kdyby si to chtěl ještě někdo procvičit víc, tak, máme tady interaktivní cvičení a můžete přímo skládat ta porovnávání, pokud máte ve třídě interaktivní učebnice Miuč. No ale tak si tady zkusíme aspoň jeden, dva příklady. Kolik pak je tady sněhuláku? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No a ty druhý vypadají úplně stejně. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eh, Takže, ha. Já musím nejdřív porovnat. Je menší. Ne, je větší než 9. Tak. Jedeme dál. Kolik je tady holčiček? 3, 6, 9, 10. A to je méně. To je více. Co mě to napovídáte? Než 2. Tak ještě jednou. A teď už, aby to bylo správně. 0 je méně než 10. Výborně. Tak, a to bylo třetí cvičení na straně jedna.